Dámy a pánové, dobrý den. Jak bylo řečeno, ministerstvo zdravotnictví skutečně se standardně věnuje i další agendě než aktuální pandemii a určitě doufám, že se bude právě posilovat i tato agenda, ke které se vracíme z toho předcovidového období a která tu stále je a bude. A je to otázka koncepční a systémová v oblasti elektronické preskripce. Možná si řada z vás vzpomene, že vláda, potažmo pak parlament, tady schválil zákon, novelu zákona o léčivech, která zavedla právě onen sdílený lékový záznam pacienta. A víte, že bylo půlroční přechodné období, které nyní končí pro sdílení tedy toho lékového záznamu a od 1.6., to znamená od pondělí, skutečně již lékový záznam začíná fungovat na ostro takzvaně. Takže skutečně jsme prošli tím půlročním obdobím, které bylo trošku zastíněno právě tou covidovou krizí, ale zákon platí a my jsme samozřejmě a Státní ústav pro kontrolu léčiv připraveni a technicky vše je připraveno, aby sdělen takový záznam pacienta začal fungovat od pondělí. Lékový záznam je součástí elektronického receptu, který se již velmi dobře zažil. Ještě o tom budeme hovořit, i jak se osvědčil při krizové situaci v oblasti pandemie, ale jako takový zkrátka je již používán a lékový záznam je nadstavba elektronického receptu, kdy lékaři, lékárníci a kliničtí farmaceuti uvidí navzájem léky, které pacient užívá. To znamená, pokud pacient je v péči několika lékařů, tak vzájemně ti to uvidí, jaké léky pacientovi byly předepsány a pacienti tak budou lépe chráněni. To je ten základní princip, větší ochrana, větší bezpečnost pacientů a lepší preskripce léků, právě proto, že zkrátka lékař uvidí jasně záznam, kde bude zřejmé, jaké léky již pacient užívá. Ten sdílený lékový záznam pacienta tedy zohlední vlastně tu lékovou historii a může často i zachránit životy, protože my hovoříme často o tom, že ty léky mohou být samozřejmě ve většině případů, nebo jsou většině případů pro pacienty prospěšné, ale v některých případech, pokud pacient užívá více léků, tak mohou uškodit, pokud zkrátka neví, že ty léky jsou interagující negativně mezi sebou, jsou tam nějaké duplicity. Dokonce odhady hovoří o až 200 lidech, kteří zemřou v důsledku toho, že ročně tedy zemřou v důsledku toho, že užívají léky, které jdou takzvaně proti sobě. To znamená, lékový záznam má vést právě k eliminaci nežádoucích interakcí léčivých přípravků a duplicitního užívání a zajistit vyšší míru bezpečnosti a bezpečí pacienta. Stejně tak může sloužit velmi dobře, pokud pacient je někde nalezen v bezvědomí zdravotnickou záchrannou službou. V takovém případě zkrátka také může být ten lékový záznam použit a jasně se uvidí, jaké léky pacient užívá, jestli třeba je to diabetik nebo má nějakou jinou chronickou chorobu a podle toho se pak třeba lékař ve zdravotnické záchranné službě může zachovat. V tomto směru tedy z našeho pohledu je ten přínos obrovský a je to obrovský krok dopředu i v oblasti elektronizace zdravotnictví z hlediska skutečně sdílení dat. My často hovoříme o elektronizaci jakožto jednom z pilířů rozvoje zdravotnictví a právě elektronický recept, elektronická preskripce a sdílený lékový záznam je obrovským krokem dopředu. Já bych teď vás seznámil s průzkumem veřejného mínění, který jsme si nechali udělat ještě před dobou covidovou, zhruba v lednu, abychom zjistili vlastně, jak je na tom naše veřejnost ve vztahu k užívání léků a jaký tedy má také názor na to, jestli by lékový záznam uvítali. Ten průzkum byl tedy vytvořen v lednu, na začátku ledna na 1027 respondentech ve věku 18 let a více, to znamená, je to reprezentativní průzkum agentury Median.
Tady vidíte nějaké základní údaje o věku, pohlaví a tak dále. To asi není úplně zásadní. Co je zásadní, je, že polovina respondentů uvedla z daného průzkumu, že má předepsáno 1 až 5 léků současně. To znamená, vidíte, že skutečně poměrně velké množství pacientů užívá vícero léků, protože má třeba vícero chorob, navštěvuje lékaře různých odborností a ti tomu tedy předepisují léky. A vidíte, že tam je i část poměrně výrazná pacientů, kteří užívají 3 až 5 léků nebo 6 až 10, což je 8%, ale každopádně nejvíce tedy 1 až 5 léků současně. 32% lidí uvedlo, že má léky předepsáno od 2 lékařů, to je to, o čem hovoříme, 16% lidí dokonce od 3 a více lékařů. 12% respondentů přiznalo, že si nepamatuje názvy svých léků a 11% pouze některé. Opět velký přínos právě lékového záznamu, kdy pacient již nebude muset pamatovat, jaké léky užívá, jak se jmenují, a víme, že zkrátka pro některé pacienty třeba ve vyšším věku to může být skutečně problém. Toto je velmi zásadní a pozitivní zpráva pro nás, že 91,6% dotázaných z daného průzkumu by uvítalo existenci systému, ve kterém by lékař mohl vidět všechny léky, které užívají za účelem vyhnutí se nevhodné kombinaci léků. Takže tady je vidět, že skutečně drtivá většina populace podporuje sdílený lékový záznam, podporuje takovýto systém, který umožní právě lékařům, lékárníkům, zdravotnickým pracovníkům nahlížet do toho lékového záznamu a vyhnout se tedy předepisování nebo vydávání nevhodných léků nebo léků, které jsou v nevhodné kombinaci. Takže to je pro nás velmi pozitivní zpráva, že sdílený lékový záznam je takto masivně podporován. Pokud by stejný systém existoval pro lékárníky, aby umožnil kontrolovat kombinaci léku předepsané lékaři, tak by takovýto systém uvítalo 86,6%, takže také drtivá většina. A víte, že ten lékový záznam je i pro lékárníky při vydávání daného léku pouze po ten okamžik, tedy kdy pacient je takzvaně zatárou a lékárník mu vydává léky, tak se může zkrátka podívat na ten lékový záznam. Velmi důležité, nebo i klinický farmaceut, který funguje v nemocnici, to je velmi důležitá profese a jsem rád, že se podařilo nakonec uhájit, že kliničtí farmaceuti, lékárníci jsou součástí lékového záznamu. My jsme spustili v tomto poletí i kampaň, tak jak jsme avizovali, pro lékový záznam. Samozřejmě byla ovlivněna právě koronavirem, ale i tak věřím tomu, že celá řada lidí zavnímala, byla v tištěných médiích, v rozhlasových médiích, propagační videospoty běžely a stále běží, informační microsite, takže jsme se snažili skutečně i vysvětlit maximálně občanům, co znamená lékový záznam, jaký má přínos, jak funguje. Víte, že vznikla i webová microsite lékovýzáznam.cz, kam se každý může podívat a najde tam základní informace o tom, jak lékový záznam funguje a veškeré důležité kontakty a odkazy. Tady je docela důležitá věc, kterou jsme chtěli vám sdělit taktéž v souvislosti opět s nemocí COVID-19. To znamená, jak se elektronický recept v době covidové, řekněme, osvědčil. Já si myslím, že skutečně v tomto směru je obecně elektronizace zdravotnictví na velmi důležité úrovni právě proto, že pacienti nemohli standardně chodit k lékaři, nemohli fyzicky navštívit svého lékaře, tak jakákoliv možnost elektronické komunikace je zkrátka užitečná. A ukázalo se to právě i u elektronického receptu, kdy tady je celá zřejmé, jak se zvýšil počet odeslaných SMS zpráv, to znamená těch identifikátorů elektronického receptu, které jsou odeslány SMS zprávou právě v té době počátku pandemie COVID-19, v tom březnu, tam vidíte ten pík výrazný, od té doby samozřejmě se určitý pokles
pokles, protože zdravotní péče nabíhá do nějakého standardního režimu, ale zejména v tom březnu ten nárůst byl skutečně výrazný, velmi výrazný, a to bylo způsobeno právě tím, že zkrátka lékaři předepisovali takzvaně na dálku dané léky. Nedokážu si představit, kdybychom neměli elektronický recept a skutečně pacienti museli fyzicky k lékaři, který třeba neordinoval, tak jak by vlastně vůbec se ke svému léku dostali. Zdá se, že už si možná ani nedokážeme představit fungovat bez elektronického receptu. Dneska už nám to přijde celkem běžná součást života, ale vzpomeňme si, jaké byly obrovské debaty před 2 lety a varování různých skupin lékařů a podobně, zástupců lékařů, že to bude katastrofické, že se pacienti nedostanou ke svým lékům, že systém zkolabuje. Nestalo se tak, ten systém je pevný, je to jeden z nejúspěšnějších projektů v oblasti elektronizace v České republice a myslím si, že nyní se to ukazuje úplně v plné kráse, jak může ten elektronický recept fungovat ve prospěch celého systému. Tady je to ještě na dalším grafu týkajícím se celkového počtu předepsaných e-receptů a průměr na den, kdy vidíme, že byl určitý nárůst, poté samozřejmě pokles toho celkového počtu elektronických receptů logicky, protože se tolik nepředepisovalo z hlediska toho, že byla omezena péče, ale jinak v zásadě důležité je hlavně ta otázka SMSek a využití té elektronické komunikace na dálku. Takže tolik jenom za mě a je třeba poděkovat Státnímu ústavu pro kontrolu léčiv a všem, kteří se na tom podíleli, že skutečně lékový záznam je připraven a od 1.6. bude spuštěn v plné síle. Děkuji. Děkuji, pane ministře, a poprosím pana náměstka. Děkuji, dobrý den, dámy a pánové. Já bych rád připomněl spíš pár technických a organizačních detailů k lékovému záznamu. Lékový záznam je nadstavbová funkcionalita k e-receptu, tedy k systému e-recept. Připomněl bych, že e-recept v České republice máme už 12 let. Už 2,5 roku je vystavování elektronického receptu povinné. Když pan ministr začínal, tak podíl elektronických receptů na celkové preskripci byl zhruba 1%. Dnes jsme v situaci, kdy máme 98,5% všech receptů vystavené v elektronické podobě a uložených v centrálním úložišti elektronických receptů. A i o zbylém 1,5% máme v centrálním úložišti záznam, neboť od letošního roku všechny listinné recepty, které jsou ještě v určitých konkrétních situacích možné vypisovat, tak musí záznam o nich zapsat zpětně do centrálního úložiště každý vydávající lékárník. Už od počátku jsme věděli, že recept nemůže být ale pouhým překlopením listinného receptu do digitální podoby. Potřebovali jsme určitou nadstavbovou funkcionalitu, některé další funkcionality, které budou dávat té elektronizaci další smysl, další přidanou hodnotu. A tou přidanou hodnotou je právě lékový záznam, který startuje plnohodnotně od příštího týdne. Lékový záznam je funkcionalita, není to databáze. Lékový záznam nezbírá žádná data, neukládá je. Lékový záznam je pouze služba, která umožňuje náhled na data, která už dneska existují. Existují v centrálním úložišti elektronických receptů na SÚKLu, kde při každém preskripci, při každém vystavení elektronického receptu jsou uloženy ta data a lékový záznam pouze umožní oprávněné osobě se na tato data podívat. Zejména pacientovi na svá vlastní data o tom, kdy mu bylo kým jaké recepty vystaveny, jaké léky vydány a oprávněné osobě, tedy lékaři daného pacienta a lékárníkovi, který danému pacientovi lék vystavil. Lékový záznam jsme tvořili na půdě Ministerstva zdravotnictví ve spolupráci se Státním ústavem pro kontrolu léčiv téměř 2 roky, už od počátku roku 2018, na velmi široké platformě, kde byly zastoupeny všechny stavovské komory, odborné společnosti, ale i pacientské organizace. Už od počátku jsme velmi důsledně komunikovali a konzultovali nastavení lékového záznamu i s Úřadem pro ochranu osobních údajů, abychom zabezpečili vysoký standard ochrany dat každého občana v České republice.
Výsledkem této téměř dvouleté práce, jak na půdě ministerstva zdravotnictví, tak i posléze na půdě poslanecké sněmovny, je systém na bázi opt-out. Opt-out systém znamená, že ve výchozím nastavení, pokud pacient výslovně nedá nesouhlas, pak každý jeho lékař, ale jeho lékař, oprávněný lékař, má právo se na jeho záznamy do lékového záznamu podívat. Každý lékárník, který danému pacientovi vydává lék, bude moci se na jeho lékový záznam podívat taktéž. Pacient má právo dát nesouhlas, který může být dílčí, to znamená, může dát nesouhlas, aby se dívali na jeho lékový záznam lékárníci, nebo může dát nesouhlas, aby se na jeho záznam dívali lékaři, nebo může dát nesouhlas plošný, který znamená, že si nepřejou, aby se kdokoliv díval na jeho lékový záznam. V takovém případě budou mít přístup jenom oni sami do svého lékového záznamu a nikdo jiný se do jeho lékového záznamu nepodívá. Stejně tak systém umožňuje i dávat individuální souhlas na náhled do lékového záznamu. To znamená, že pokud si pacient nepřeje, aby jakýkoliv jeho lékař se díval do lékového záznamu, ale bude chtít, aby jenom jeden konkrétní nebo dva konkrétní lékaře, které si on sám vybere, měli přístup do jeho lékového záznamu, i toto systém umožňuje. A pak, když se přihlásí do svého lékového záznamu skrz webovou aplikaci, o které bude hovořit paní ředitelka, pak má právo si systému sice zaznamenat, že se nepřeje plošně, aby se lékaři a lékárníci dívali do jeho lékového záznamu, ale můžou si nastavit konkrétní individuální osoby, na kterým ten souhlas s nahlížením do lékového záznamu dají. Nesouhlas můžou pacienti vyjádřit několika jinými způsoby. Samozřejmě primárním způsobem je elektronické sdělení nesouhlasu či výběru konkrétní osoby, která bude mít přístup do lékového záznamu, a to skrze internetovou aplikaci e-receptu, která je dostupná na webových stránkách Státního ústavu pro kontrolu léčiv, e-preskripce, o kterých bude paní ředitelka hovořit také. V rámci této internetové aplikace, která má svoji podobu taktéž jako mobilní aplikaci, může pacient se podívat i do svého vlastního lékového záznamu, jaké recepty mu byly vystaveny, kým, může se podívat na podrobné informace k daným léčivým přípravkům, může se podívat i na historii náhledů, kdo se kdy díval do jeho lékového záznamu. A v rámci té internetové aplikace přes internetový prohlížeč může i nastavit právě správu přístupu, tedy správu, kterým lékařům a lékárníkům svůj souhlas s nahlížením do lékového záznamu dají či nedají. Další možností kromě elektronického nastavení je i poslat dopis na Státní ústav pro kontrolu léčiv. My jsme distribuovali i na webových stránkách jak ministerstva zdravotnictví, tak Státní ústavu pro kontrolu léčiv jsou formuláře, kde každý pacient, pokud si nepřeje, aby se lékaři či lékárníci, či lékaři i lékárníci dívali do jeho lékového záznamu, může formulář vyplnit, může ho podepsat a nechat si udělat úředně ověřený podpis a poté odeslat dopisem na SÚKL. SÚKL to nastavení v jeho lékovém záznamu udělá za něj. To je druhá cesta, tedy papírová. Třetí cestou je ještě poslat žádost o nesouhlas s nahlížením do lékového záznamu datovou zprávou skrze datovou schránku fyzické osoby. Takže to jsou tři možnosti, jak dneska pacienti mohou vyjádřit plošný či individuální nesouhlas s nahlížením do lékového záznamu. Jak už jsem říkal, lékový záznam není databáze, nesbírá žádná data, je to pouze funkcionalita, která umožňuje náhled do údajů, které už dneska existují. Ty data dneska má jak Státní ústav pro kontrolu léčiv, tak i zdravotní pojišťovny, které v případě, že se jedná o hrazené léčivé přípravky, tak samozřejmě proplácejí lékárnám léčivé přípravky, které jsou vydávány daným pacientům. Co se týče zabezpečení dat, velký důraz jsme kladli, stejně tak jako Státní ústav pro kontrolu léčiv, v průběhu mnoha uplynulých let na zabezpečení centrálního úložiště, což je právě ta databáze, to centrální úložiště elektronických receptů. Systém e-recept, jehož je centrální úložiště elektronických receptů i lékový záznam součástí, je dneska kritickou infrastrukturou, je dneska systémem, který je zabezpečený, je auditovaný Národním úřadem pro kybernetickou a informační bezpečnost, takže ta data jsou opravdu velmi striktně kontrolovaná.
Samotný lékový záznam a nastavení přístupu lékařů a lékárníků má taktéž celou řadu technických i administrativních bariér, aby byla zabezpečena ochrana těchto dat. Primární bariérou je samozřejmě přístup do vůbec centrálního úložiště elektronických receptů. Každý lékař, každý lékárník, který má právo vůbec vystavovat elektronické recepty nebo vydávat elektronické recepty, musí získat přihlašovací údaje u Státního ústavu pro kontrolu léčiv. A Státní ústav pro kontrolu léčiv zkontroloval každého jednoho lékaře a lékárníka a přístupové údaje, pokud mu dal, tak ověřil, že to je skutečně existující osoba, která má oprávnění předepisovat či vydávat léčivé přípravky i na základě toho, že si ověřovali danou osobu u komor, zda jsou součástí lékařské či lékárnické komory a tak dále. To je první technická bariéra, aby se nemohl do centrálního úložiště podívat jen tak někdo. Další technickou bariérou pro náhled do lékového záznamu je oprávnění a vztah mezi daným lékařem a daným pacientem. Do lékového záznamu pacienta se nemůže podívat jakýkoliv lékař. Technicky to systém neumožňuje. Systém automaticky kontroluje vztah daného lékaře k danému pacientovi. Jinými slovy, pouze pacient, respektive pouze lékař, který je lékařem daného pacienta, má právo se do lékového záznamu podívat a k tomu slouží technické nastavení, které je zabudováno přímo v systému e-recept. Pakliže už v minulosti lékař vypsal danému pacientovi elektronický recept a ten elektronický recept byl vyzvednut, byl realizován v lékárně a v systému bylo zaznamenáno, že tedy skutečně daný lékař danému pacientovi nějaký lék předepsal a ten lék byl vydaný, tak se má za to, že opravdu tento lékař je příslušný k danému pacientovi a tento lékař bude mít do budoucna tedy právo dívat se pacientovi do jeho lékového záznamu. Jestliže však nedošlo k tomu, že by daný lékař předepsal pacientovi nějaký léčivý přípravek, například o první návštěvu, registraci u daného poskytovatele, případně jde o to, že to lékař, který nevystavuje vůbec recepty danému pacientovi, i tak může se podívat do lékového záznamu, ale potřebuje souhlas daného pacienta, který bude technicky i spojen s tím, že pacient ukáže občanský průkaz danému lékaři a lékař přepíše číslo občanského průkazu do systému e-recept. Systém e-recept online ověří v registru obyvatel, že číslo občanského průkazu je platné a že patří k danému pacientovi a teprve potom umožní lékaři po ověření podívat se do lékového záznamu daného pacienta. Takže i to je druhou technickou bariérou před náhledem, neoprávněným náhledem do systému elektronického receptu, protože bez čísla občanského průkazu by se tam žádný lékař nedostal. Těch bariér je celá řada, samozřejmě jsou tam i bariéry administrativního charakteru, jsou tam i záležitosti, které by odstrašovaly před zneužitím těch údajů, jsou tam sankce za zneužití údajů. Každý lékař i lékárník se může dívat do lékového záznamu pouze v souvislosti s poskytováním zdravotních služeb, nikoliv jen tak bezdůvodně. Každý přístup do lékového záznamu je zaznamenán technicky a jak už jsem říkal, každý pacient se v historii svých náhledů může podívat, kdy se kdo do jeho lékového záznamu podíval. Zneužití je trestáno jak správními delikty, v řádech mnoha milionů korun za zneužití a neoprávněný náhled do lékového záznamu, a stejně tak to může být i trestně právní delikt, pakliže by došlo k zneužití neoprávněnému. Takže to je z těch základních technických a organizačních údajů asi vše a určitě bude pak dán prostor i poté, co představíme aplikaci, respektive paní ředitelka představí aplikaci k tomu, aby jsme se o těch technikálích pobavili v diskuzi. Děkuji. Tak dobré ráno, milé dámy, vážení pánové. Já bych tedy ráda už teď asi přistoupila k takovým těm praktickým informacím, které vlastně by se mohly hodit tomu běžnému občanovi. Já bych chtěla ještě říct, že vlastně i navzdory teď té krizi, která byla způsobena pandemií COVID-19, tak vlastně, jak už bylo zde řečeno, lékový záznam bude spuštěn v tom řádném termínu k 1. červnu a samozřejmě i během toho celého období my jsme určitě nelenili a spustili jsme ještě několik dalších, dá se říct v podstatě takových nadstandardních funkcionalit elektronického receptu, které bych taky ráda zmínila.
Tady tedy bych možná navázala na pana náměstka s tím, jak v tuto chvíli to vypadá vlastně s udělováním těch nesouhlasů, případně s nějakým přenastavováním na základě požadavků pacientů. Tam vlastně na tom snímku vpravo vidíte, kolik případných souhlasů nebo nesouhlasů bylo již uděleno. Je potřeba si uvědomit, že tato čísla se určitě nedají sčítat. Je to o tom, že nám vlastně pacienti buď píšou, ať už tedy pomocí toho formuláře s ověřeným podpisem, nebo provádí tyto změny pomocí svých webových aplikací, a je to o tom, že buď dávají ty generální nesouhlasy, případně si vyberou jednu skupinu zdravotnických profesionálů, které dají nesouhlas, a nebo si z toho zase i vyberou třeba svého praktického lékaře, případně lékárníka, kterému udělí explicitní souhlas. Takže tato čísla jsou orientační, ty žádosti neustále přijímáme a chtěla bych zdůraznit, že vlastně toto bude možné měnit kdykoliv i po 1. červnu, to znamená, není tam žádný zásadní zlom toho 1. června v tom smyslu, že pacient už by potom nemohl tu svoji vůli vyjádřit. Já bych ráda vlastně řekla, jakým způsobem se pacient může nyní do svého lékového záznamu podívat. Buď je to tou možností, že si vlastně zajde na nějaké kontaktní místo checkpointu a nechá si zde udělat elektronický výpis vlastně svých receptů, čili ten lékový záznam stanoví si, jaké období, má to tam různé parametry a může ho dostat rovnou do ruky, a nebo si může vybrat cestu z pohodlí domova, to znamená prostřednictvím webové aplikace. Ta webová aplikace, tak aby si ji mohl pacient zprovoznit, tak má dvě možnosti přístupu. Jedna možnost, že má vlastně už občanský průkaz s čipem, což je zatím asi jenom minimum pacientů, a nebo druhou možností bych doporučila, aby se podíval na stránky e-preskripce a tam je podrobný návod, jak získat přístup do této aplikace. Ve chvíli, kdy mám přístup do webové aplikace lékového záznamu, tak se vlastně můžu kdykoliv v režimu 24x7 bezplatně podívat do svého lékového záznamu a opravdu je tam velká řada informací. Tam vlastně ve chvíli, kdy se chci podívat na svůj lékový záznam, tak tam uvidím za prvé léky, které mě již byly v lékárně vydané, a potom také léky, které mám předepsané na platných elektronických receptech. Je to tam takto rozlišeno barevně a ve chvíli, kdy si vyberu některý z těchto řádků, tak vlastně uvidím detailní informaci v tom svém lékovém záznamu, to znamená, kdy mi byl ten recept předepsán, co je na něm předepsáno, kdo mi ho předepsal a celou řadu dalších detailů. Ten lékový záznam, jak jsme již říkali, tak nám vlastně ukazuje i nejrůznější informace, například v tom smyslu, že ten lék je mi předepsán duplicitně, to znamená, to je to, o čem jsme hovořili, že pokud se stane, že dva lékaři předepíšou pacientovi stejný lék s různým obchodním názvem, tak v lékovém záznamu to pacient může vidět. Mohu se tam podívat, i zda mi třeba byla provedena v lékárně generická záměna. Toto všechno jsem schopná najít ve svém lékovém záznamu, ještě celou řadu dalších informací. Potom, jak již tady bylo řečeno, tím, že je kladena velká bezpečnost a na to, aby vlastně každý z nás byl jakýmsi správcem toho svého lékového záznamu, tak se mohu i dívat, jaké činnosti tam kým byly provedeny. To znamená, ve chvíli, kdy se dám do záložky žurnál činností, tak se mohu podívat. Mohu se podívat, kdy, co mi bylo předepsáno, mohu se podívat, kdo se tam díval, co tam vlastně prováděl. To znamená, ta historie kompletní těch přístupů je tam zobrazená a kdykoliv si ji můžu prohlídnout. A jak už jsem říkala a bylo tady i několikrát již řečeno, tak pomocí webové aplikace mohu vlastně spravovat i ty svoje souhlasy nebo nesouhlasy s nahlížením do lékového záznamu jednotlivých zdravotnických profesionálů. Tento úkon je velmi rychlý a jednoduchý, to znamená, mohu kdykoliv si nastavit to, že buď souhlasím nebo nesouhlasím, aby se lékaři dívali do mého lékového záznamu, případně lékárníci, případně kliničtí farmaceuti. Takže toto všechno si mohu udělat rovněž v té webové aplikaci.
tady se pak mohu podívat, kdy jsem si tam co měnila. Pokud někdo nemá tu webovou aplikaci a zmocní vlastně náš ústav, Státní ústav pro kontrolu léčiv, tak vlastně bude v té poslední položce uvedeno, že tu změnu, kdy a jak provedl Státní ústav pro kontrolu léčiv na základě vašeho zmocnění. Takže zase je tady ta kompletní historie a přehled toho, co se kdy v této záležitosti dělo. Samozřejmě v dnešní době už drtivá většina z nás používá mobilní telefony, to znamená, mysleli jsme i na to a na tu webovou aplikaci si může každý z nás nainstalovat potom i aplikaci na mobilní telefon. Od 1. června to již bude velmi jednoduché, to znamená, ve chvíli, kdy jsem přihlášená ve webové aplikaci, tak založím si, že chci přidat mobilní zařízení, namířím vlastně fotoaparát svého mobilního telefonu na obrazovku tady na ten QR kód a mám nainstalovat mobilní aplikaci, ve které vlastně mohu vidět taky všechny informace ze svého lékového záznamu. Samozřejmě mysleli jsme i na to, že máme nezletilé děti, mohu v této aplikaci vidět i lékový záznam svých dětí, mohu ho tam rovněž nějakým způsobem spravovat. Samozřejmě kdo nechce se do té aplikace přihlásit, ale chce se podívat, jak vypadá to jeho nastavení v rámci zprávy souhlasu a nesouhlasu, ať už nám třeba již poslal právě pomocí papírového formuláře zmocnění k nějakým změnám, tak se může velmi jednoduše podívat na stránkách e-preskripce, kdy vlastně zadá číslo svého dokladu, občanského průkazu a buď měsíc nebo rok narození a tam uvidí, jak vypadá ta zpráva jeho souhlasu, zda jsou uděleny souhlasy, nesouhlasy, anebo pokud nebylo učiněno nic, tak je tam napsáno, že nebylo změněno žádné nastavení. Toto je vlastně to, co tam může vidět vlastně každou chvíli, teď už kdokoliv z nás, aniž by se někam přihlašoval a dělal nějaké složité kroky. Možná může někdo namítat, že to první přihlášení do té webové aplikace podle toho návodu, který jsem zmiňovala, je trošku složitější, ale je potřeba si uvědomit, že se díváme do svého lékového záznamu, do určitých citlivých informací a právě to, že byl kladen velký důraz na bezpečnost, tak poprvé tam je opravdu třeba zvládnout určité konkrétní úkony, ale potom každé další přihlášení už bude velice jednoduché. Já bych chtěla říct, jak jsem tady na začátku už naznačila, že přestože tedy bylo období pandemie COVID-19, tak my jsme zprovozňovali vlastně další funkcionality a jednou z nich takovou důležitou, která bude rovněž spuštěna od 1. června, je funkcionalita na základě požadavků lékárníků, kteří dlouhodobě avizovali, že ne všichni pacienti mají chytré telefony, že pro ně není úplně komfortní přepisovat identifikátory ke všem elektronickým receptům, se kterými pacient přichází do lékárny. To znamená, že jsme s Ministerstvem zdravotnictví začali intenzivní komunikaci s Úřadem pro ochranu osobních údajů a vlastně ve chvíli, kdy tento úřad nám dal zelenou na způsob, jakým to můžeme udělat, tak nám trvalo necelé 2 měsíce do spuštění testovacího prostředí a teď od 1. června bude možné, aby pacient přišel do lékárny pouze s občanským průkazem nebo s pasem a na základě načtení tohoto dokladu, ať již toho čárového kódu, která tam má drtivá většina z nás, anebo případně přepsání čísla toho dokladu, byly v lékárně jednorázově načteny všechny recepty, které je možné tomu pacientovi vydat. Takže to bude výrazné zjednodušení. Doufám, že ten lékárenský i pacientský terén s tímto bude spokojen. A samozřejmě, přestože to cestování, na které jsme byli zvyklí, už bude asi trošičku jiné vždycky, tak my nezůstáváme spát na vavřínech a už dlouho jsme zapojeni do projektu přeshraniční elektronické preskripce a v tuto chvíli už máme za sebou několik fází testování. Co to bude umožňovat? Bude to umožňovat vlastně 2 situace. Ta jedna situace bude, že český pacient, když vycestuje do zahraničí s elektronickým receptem, tak bude mít možnost si tam na něj vyzvednout svoje léky. A ta druhá situace bude, že cizinec přijede k nám do České republiky s elektronickým receptem ze své země a zase by si u nás měl mít možnost vyzvednout svoje léky. My jsme první fázi testování absolvovali na podzim roku 2019, druhou teď na jaře.
jaře. Na tom jaře to bylo teď trošičku složitější právě z důvodu té situace epidemiologické, která byla, ale i tak se nám to podařilo otestovat. Podařilo se nám už v zahraničí vydat léky na český elektronický recept. V červnu bude probíhat další fáze testování a ve chvíli, kdy se otestují vlastně všechny země a jejich hodně, které jsou do tohoto projektu zapojeny, tak předpokládáme, že v polovině příštího roku už by to mohlo fungovat a mohli bychom my i cizinci cestovat s elektronickým receptem do zahraničí. Děkuji. Pana Králová, Četka, vy jste mluvila o tom, že automaticky se budou kontrolovat ty duplicity. Chci se zeptat ještě na nevhodný kombinace, jestli to bude umět automaticky, nebo jestli to bude záležet na lékaři. Možná odpovím za paní ředitelku. Duplicity bude schopen ten systém kontrolovat automaticky podle ATC skupin, protože to jsou věci, které jsou technicky nastavitelné. Co se interakcí týče, ten systém je designován jako otevřený, to znamená, pokud má lékař implementovaný ve svém počítači, ve svém informačním systému software, který umožňuje vyhodnocování lékových interakcí, pak si bude moci použít ta data z lékového záznamu a tím pádem by lékové interakce dokázal ten program lékaře vyhodnotit. V tuto chvíli zatím není státní vyhodnocovací systém lékových interakcí, to znamená, není tam automatické nastavení těch lékových interakcí, ale je to právě designováno tak otevřeně, aby ti, kteří mají, a nejsou to jenom dneska lékaři, ale jsou to i lékárníci, kteří ve svých systémech mají softwary třetích stran, které umí vyhodnocovat lékové interakce, tak aby mohli data z lékového záznamu použít a tím pádem online pacientovi na místě ty lékové interakce vyhodnotit. Ty software, třeba jaký, dokážete odhadnout, jaký podíl těch lékařů, lékárníků to má tuhle kontrolu? Nemáme tyhle ty informace, protože my nezbíráme tahle ta data od lékařů ani lékárníků, spíš z jednání, které máme s komorami nebo s odbornými společnostmi víme, že celá řada poskytovatelů toto už využívá, zejména jsou to velcí poskytovatelé, lékaři, kteří jsou v rámci velkých nemocnic, lékárníci, kteří jsou v rámci sítí a tak dále, to znamená, nemáme konkrétní data, ale víme, že těchto těch možností je už dneska celá řada. Samozřejmě nelze jenom spoléhat automaticky na systém. Vyhodnocování lékových interakcí je vysoce odborná záležitost a tam samozřejmě je to o know-how a zkušenostech každého jednotlivého lékaře a lékárníka. Konec konců jsou to věci, které se dlouhou dobu studují a chce to dlouhou zkušenost toho lékaře, aby uměl vyhodnotit lékovou interakci. Ne systém, žádný systém nedokáže 100% tohleto vyhodnotit. Mě by jenom zajímalo v případě, pokud pacient nevyjádří souhlas s tím nahlížením, třeba vůbec nikomu, tak jestli to nějak omezí péči zdravotní o něj, nebo jestli třeba narazí v lékárně, že řeknou, ale měl byste to mít, jestli tam bude fungovat takové nějaké jako ponoukání k tomu, aby se lidé do toho zapojili. Jenom bych vás opravil, není to tak, že nevyjádří souhlas, ale vyjádří nesouhlas, to je právě ten opt-out režim. To znamená, pokud vyjádří nesouhlas, ten unblock nesouhlas kompletně tedy s nahlížením do svého lékového záznamu, tak v takovém případě ta péče bude poskytována jako doposud, ale bude tam poměrně velký deficit v tom směru, že skutečně lékař nebude mít tento nástroj. Určitě já věřím tomu, že právě jak se ten lékový záznam bude používat, a čím dál tím častěji, bez zesporu, tak jak teď naběhne, tak věřím tomu, že i samotní lékaři ho ocení a troufám si říct, že mohou své pacienty v tom směru edukovat. Ale bude to záležet na nich, určitě o tom budeme komunikovat s těmi příslušnými odbornými společnostmi a sdruženími profesními a tak dále. Ale jinak ta péče bude poskytována standardně jako doposud. Ale z našeho pohledu skutečně ten lékový záznam je velký benefit pro toho pacienta, pro toho lékaře, z toho důvodu, že zkrátka má ty informace, protože čím více informací má poskytovatel, tím bezesporu lépe a bezpečněji může tu péči poskytnout.
to se týká i obecně sdílení dat. My dnes chystáme velký zákon o elektronizaci zdravotnictví, protože zatím u nás nemáme systém pro obecně sdílení dat o provedených vyšetřeních, laboratorních vyšetřeních a tak dále. Takže vždy, když má ten lékař více informací, tak je schopen udělat rozhodnutí, které zkrátka je, řekněme, opřeno o ty informace a bezesporu je i bezpečnější a kvalitnější pro toho samotného pacienta. Takže já doufám, že trtivá většina lidí, a vidíme to i na těch číslech, že skutečně je naprosté minimum zatím lidí, kteří vyslovili tady daný nesouhlas, a z toho průzkumu je vidět, že to většina lidí naopak oceňuje takový systém. Takže myslím si, že těch lidí, kteří vysloví ten unblock nesouhlas se sdílením lékového záznamu, bude minimum. Děkuji. Nějaký další dotaz?